Ahoj, tady Korej Mach, mám pro vás jeden z prvních dílů do astrologického seriálu a tenhle ten díl, jak už jsem vám slibovala v úvodu do barev, do dalšího z mých miniseriálů, tak vám představí některé astrologické symboly, které by se vám mohly hodit v průběhu vaší praxe. A už některé z nich možná znáte z mých videí. Můžete je znát třeba z videí o kamenech, které přísluší k některým znamením zvěrokruhu, anebo z videí dalších. A třeba z lunárního tarotu možná. A pokud ne, tak jsem si pro vás připravila tady znamení zvěrokruhu a potom planety. Takže beran, bík, blíženci, rak, lev, pana, váhy, štír, střelec, kozoroh, vodnář a ryby. Můžete se u některých znamení setkat i s trochu upravenými verzemi toho, jak jsou kreslené. Ale tyhle s těmahle se budete stýkat v těch mých videích, kde je budu opakovaně ukazovat, abyste si je procvičili a mohli s nimi běžně pracovat ve svojí knize stínů, běžně je používat. Tak a potom tady mám planety a další nebeská tělesa a jejich symboly. Takže Zemi, Slunce, což je kroužek s tečkou uprostřed, Měsíc, který se kreslí jako srpek, většinou couvající, céčko, ubývající, ale někdy se můžete setkat i s vyrůstajícím srpkem. A poté tady mám Merkur, Venuši, což je zároveň symbol pro ženu, Mars, zároveň symbol pro muže, Jupiter, taková 24, a Saturn, přeškrtnuté H. A pak tady mám ještě zbylé tři planety, i když Pluto v současné době není považováno za planetu. Uran, tento horní symbol, je běžnější, já ho používám, ale můžete se setkat i s tímto symbolem. Neptun, trojzubec, někdy nemá ty špičky nahoře, ale je to jenom ten znak bez těch šipek. A Pluto, také častěji se setkávám s tím horním symbolem, ale můžete se setkat i se symbolem, co je dole. Už tady vidíte, že tady mám vypsáno několik informací k planetám, ale k těm se dostanu až v dalším nebo v jednom z dalších dílů, kde se chci planetám jednotlivým věnovat trochu blíže. Takže to by byly základní symboly, ještě určitě bude jeden další díl o symbolech v astrologii, které se používají a které můžete používat třeba ve své knize stínů, nebo se s nimi můžete setkat ve svém horoskopu v takovém tom astrologickém kruhu. A budete je tak moc rozluštit. Budu se těšit příště.